KO is coming, everything is good. A kurva se dostanem, nemůžete vůbec. Já určitě budu fanit. Celý to je crazy, jako to je šílený tohleto. Crazy prostě. Čaute, já vás zdravím u dalšího vlogu na mém YouTube a tentokrát jsme na cestě tak akorát do Bratislavy na Clash of the... Pozor, na Clash 12, ne Clash of the Stars. Už se to nemenuje Clash of the Stars, takže jdeme na Clash a teď nemáme tu špinavou čočku. Jo, máme asi trošku špinavé, že? Jo, pojď sem s tím foťákem. Jdeme ještě jednou. Čus. Jdeme slyšet dobře? My už jsme dojeli do Bratislavy, bereme si batohy, všechno fičíme asi na hotel, prozvoníme Hanku, možná bych ji mohl rovnou prozvonit. On je v aréně. Nepůjde slyšet. V aréně. Nic, beru batoh, jdeme do arény. Klasicky jsme na hotelu, nechci mi vytávat kamera. A klasicky tady natáčíme, když máme dopito, chtěl jsem ukázat. Jsme do kávičku. Extrémně tam pršelo. A Zuzka byla taková ta mamra jako... mokré vlasy. Tak jsme si museli dát tady pauzu. Na kávičku. No a teďkom už fičí. Jdeme už rovnou na pres. Nechci. Ty za každou cenu musíš držet ten mobil. Jdeme tam. Není to vůbec špatné tady. Bratislava. Tam ten frajer za kamerou je nejlepší, ten má hodně leháro. Tak jsme tady a teďko máme volnou zábavu. Zdar. Čau. Čau. Kde jí má tady tu hvězdu? Ahoj, čau, čau, čau. Marek, čau, čau. Na kamery, jak se cítíš? Cítím se výborně, 10 z 10, jenom mám tady trenéra z Tajska a on před zápasem nemám moc rád, když jakoby se soustředím na kamery a tak, takže musíte všechno dneska dělat na tajně. Jo, jo. Tady je šatna. Prezident tady je. Já se cítím velice dobře. Jo? Vsadil jsi? Nervy? Vsadil jsi? Kde jsou vypsané kurzy? Já bych normálně tady teďka natáčela věci a tak, ale prostě víš, jak trenér to fakt jako nemá rád. Nabím 5 kg na sport, jinak nesázejte. Chceš, mám vyhrát. To je hrozné. Takže my jsme nakonec dorazili na místo, je tady trošku klidu, můžu tak zhodnotit celkem, byl to chaos, šup, tam. Hledám ještě tyba, který nás se ještě pásek, abych mohl tamhle do ringu. Budík mi teď říkal, že na hotelu, nevím, co tam ještě dělá. Momentálně mám jenom média. Trapné média, no. Tak přípravy v plném proudu, crazy. Tady máme šefika, jak se cítíte, pane? Dobře, good, everything is good. KO is coming, everything is good, motherfuckers. A co tam vidím? Dick, no to je žralok, to je debil. To je pedał, po polsky pedał. Jo. Hodně štěstí. Tak děkuju moc, papa. Čus. To zase necháme na potom, není po 10. hodině. Máme 6 000 lidí na streamu. Brazil, português, tchau, is bye. Bye? Yes, bye. A co portugalský, já vím. Caralho. Jdem tady fakt, tady jako se sluchátkama. Máš taky nějaký track nebo něco, co posloucháš ještě předtím, než jdeš do zápasu? To co? Já si k tomu dám písničku, víš, že to Jo. Ale tam je cverna a toho se bojím tam vzadu. Na místě, tady vzadu. Teď je otočený zády. Nemůžete. Ale my Jenom se, tam musíme. teď jsme nám viděl tam vzad. A kurva se dostanem. Nemůžete vůbec. Tak jenom projdu tam. Takové věci, že no tam máme. Crazy. My jsme tady totální průster, nechtěli nás nikde pustit, protože jsme měli oranžový náramek a ten média. Nechápu, je to tady celé zmatené, ty média se snad nemůžou pohybovat nikde. Kolik tu ty Berušovi?
Pojď sem, pojď vstupu média. Šup, šup. Typ je boss. Něco, co bys vzkázal Hance třeba? Doufám, že vyhraje a oslavíme to na afterparty, tak jak to má ráda. A budeš fanit asi pořádně, co? Jo, určitě budu fanit. Alexi, uvolni, potaj se lehce. Tohle je, dámy a pánové, úplně zabijárna. Úplně crazy. O Max Green. To je můj vzor. Bum. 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 Teď to bude úplně nadupané. Do ringu mě nepustí prý, musel bych mít dres, i když mám tady fighter team náramek, tak mě nepustí, no. Uvidíme, no. Já to s těma potom trochu, jo? Jo, pojď. Šílené. Řekl MG Fitman, crazy. Celý to je crazy, jako to je šílený tohleto. Crazy prostě. Protože už nejsou průjedě. Ale... Jdeme. This moment she's drunk as fuck. Yeah? No, I don't know. I don't see it. I don't just talk to the coach. Okay. Tak teď jsme si objednali tady na driveu jediný širokou daleko v Bratislavě je McDonald, který má otevřeno do druhé. Já chci, ať jde Marek na trénink box, nebo tajského boxu nebo MMA.